Byl tam někdo vůbec. No ale právě, že potom Peťo, to vaříš. Jako, víš, a hodně Vajíčka zatím. Zatím. To bude kachna, Knedlík udělá. zadělám tady všechno. Pojď, táta, dostanu. Počká, natáčím. Táta, pojď. Táta. Počkej, já to tady chci natočit. Tak natoč i vstanu, ne? No. Pojď, táto, táto. Táto. A pojď ještě tady. Táta nahoru. Tady spal nějaký medvěd. Kde? No, taky no. Styčík tady spal. No. A ještě tady. Táto. No. Princezny. Nejsme princezny. Táto. Ještě melouna. Ale tady počkej. Hupsí. Co máš ty? Počkej, musíš si to natáhnout nejdřív prostě spodek úplně, no. To je lejtkář, ty To půjde. Musí to svítit červený kolečko. A lejkaři naši. A máme druhej. A lepší je tamhle teď, ale to není vidět. Ty musíš si to prostě. Hele. Tak, sorry. Oni tam jdou na ten zrej. Jo. A proč nejdeš? Můžeš jít? Ale bude úplně zbytečná věc. Mě padl secret na první tu krabici a pak jsem to vytradila. A to jsi vzal ten větší? To XXL, ten největší. Ty vole. To nevím. Ale ty pupky oba dva v tom. Zapneš to. No moc se neslím. No já tam. Tak co, jsi ready? Můžem. Tak jedem. Tak natažený ruce. Japán jako tím tak vede. No, on se bál vody. To je jak tvrdý píl, Pokryč kolena trochu! Já bych chtěl hned na ten velký, já bych jak poděl, počkej si, ty. Počkej, Peťo, natáčí. No to nebo točku ale udělat. Emil. No, dáme mu turbo. Dobře! No, ať paří, ať paří. Dobrý, dobrý, ne? Jezdí dobře, vej, Peťa.
Španěl a je to Peťa. Vždycky to byl kokr Španěl. To byl špageta. Budeš na Palčo. budeš, jsi špán. Valí. Ze severu, ty No, natáč. Tak ale proč jdeš dolů, když jsme to zhora? No, ty máte si na to. Já mám problém s tím potníkem, no, to je... Tyve, já nevidím. A tady to je ten větší. Já myslela, že tady to je ten větší. To je největší. To je největší. Kde je Soňa, na baru? A vezmeme si tu kamerku takhle a budeme to natáčet. Ale zase to má i výhodu, že tady není výhodu. Emí, teďka jezděj. V tom pánem. Ne, čekám. Takže si vybouchu. To možná šlo víc na ty levy. Já to rozumím. Učíš tady napravo. Emí, a ten spadneš. Ty si kašla, ty Do té vody, Emí. Teď se koukej, tady bude to, mistr. Ale jo, ne, opak ne, s ním. Ale mě to nevadí, po obídku zase doplave. Hele. Tak vody perdám. No, jde napravo. No. Dobrý. Super, super. Skvěle. Pravonožníci. Tak to je ještě na jednu. Já to hned vysvětlím, hele. Já jsem to dala, ale... Tak, třeba je to hop na obskáček. Ten si fakt na tom jede, veď, on na tom letí. Jenom, že fakt jako plouže. Jo. Co, jak, Ale Bruno. Se blíží, třeba zase něco bude. Já se chci koupit. Každý najde jednu. Ale koukej, Bruno, koukej. Stát, že takhle jako tě to unese, jo, a poletíš nám přijít, musíš to držet pevně. Hele, koukej, Bruno. Přesně tak. Dobrý. Tak vody perdám. No, jde napravo. No. Dobrý. Super, super. Skvěle. Pravonožníci. Tak to je ještě na jednu. Já to hned vysvětlím, hele. Já jsem to dala, ale... Tak, třeba je to hop na obskáček. Ten si fakt na tom jede, veď, on na tom letí. Jenom, že fakt jako plouže. Jo. Co, jak, Ale Bruno. Se blíží, třeba zase něco bude. Já se chci koupit. Každý najde
koukej, Bruno, koukej, koukej. Stát, že takhle jako by tě to unese, jo, a poletíš nám přijít, musíš to držet pevně. Hele, koukej, Bruno. Přesně tak. Dobrý, to nám to je dobrý. 3, 2, 1, hop! Jo! Ty kolena. No, já jsem to nedala, takže ty jsi Co rozsekal? Ano jo. Jo. Hezky! Superman! A moje chyba, já jsem ti to jednal tak. Já se podívám, co mají za hranku. Okay. Já budu... Tak, 3, 2, 1, hop! Super! Krásně! Já ty mladý vole, těm to jde, to by starý obklub svý, vole, ještě nejsme starý, se neutopil v tom zónu. Oj. No tak Mám dneska hlad. Jsi to udělal fotku? To není to teplý. Pojď, Emi. Co je? Emino, já jsem ti to říkala, mazej. Pojď. A když tam skočíš, tak už to je dobrý. Pojď. nebudu skakovat. Pojď, Emi. Hele, krásně plavu. Už mi je teplo, Emi. Pojď, už mi je teplo. Pojď. Já jsem ti to říkala, Emi. Mazej. Pojď sem. Neboj se. Jsem si nebral tu druhou stranu. No, paráda, paráda. To si nebral. Jeďme ale se viď. Emi, lehni si na bříško. No. Výborně. Zbyňo to za obklikou. Zbyňo, ty jsi to za obklikou.
Pane. Hezky. Hezky. Úplně dozadu, jo. Můžeš.